Dobré ráno, já jsem tady na vás vylezu takhle na pódium. Já jsem vás přišla jenom pozdravit, poněvadž posledně, když jste tady měli první tedy seminář tohoto semestru, tak jsem tady nebyla. Vy asi víte, že to je celý takový cyklus, který připravujeme knihovna Václava Havla s Mikulášem Maslovským, vaší školou. A cílem je jednak tedy mapovat lidi z undergroundu a z dissentu, jsou dvě ty části. Takže zveme ty jednotlivé aktéry a zpovídáme je. Máte také z toho přístupná videa na internetu, na našich stránkách, takže se můžete samozřejmě podívat i zpátky na to, co vás zajímá. A samozřejmě je to pro nás i taková věc jako archivní, protože knihovna Václava Havla, jedna z těch našich stěžejních činností je pořádání archivu, který se týká nejen Václava Havla, ale i doby, ve které žil, a všech těch souvislostí, které potom ovlivňovaly nejenom jeho život, myšlení, ale v konečném důsledku i ty naše poslední dějiny. Vedle archivu také vydáváme knihy, to se můžete podívat tam vzadu pod vitrínou, co budete chtít, tak si můžete samozřejmě koupit, budeme rádi, jenom tak pro vaši informaci, ty ceny jsou u nás o něco lepší než v knihkupectví, takže pokud byste měli zájem, tak vám to doporučuji zde. A jinak máme program různých akcí, které se konají povětšinou večer. Ten program najdete vzadu, jsou to akce orientované částečně literárně, kulturně, ale i se tam objevují debaty o současné politice, nejrůznější témata, zveme potom čas od času i různé hosty. Takže taky většinu najdete na záznamu na webu, některé z těch našich, někteří z těch našich hostů vám mohou zajímat i vás, studenty sociální antropologie. Takže já bych asi už předala tady slovo. Bettina Landovská je jedna z těch, která se pro ten život v undergroundu nerozhodla, ale spíš se to stalo, protože jak už vyplývá z toho jména, tak ta její rodina vlastně jí v tom usadila, její otec, určitě znáte herce Landovského, kterého tedy donutili k emigraci, k podpisu karty. Takže to se všechno asi dozvíte a vy můžete se samozřejmě doptávat, kdyby cokoliv z vás zajímalo tady o tom, co my děláme, tak se podívejte na webové stránky www.václavhavel.library.org, tam najdete i ten náš archív. Část těch dokumentů je přístupná po registraci, kdybyste potom něco potřebovali, tak se samozřejmě můžete obrátit, vám poradíme i a budeme samozřejmě rádi, když se tam podíváte, nebo vám to bude pomáhat i při studiu, případně třeba nějaké související téma si vyberete ke zpracování. Kdyby, tak budeme rádi i za zpětnou vazbu, abyste nám poradili. My sbíráme mimo jiné i máme tady řadu disertačních prací, které se váží k Václavu Havlovi jak z České republiky, tak ze zahraničí a nahoře je i knihovna, tedy ta fyzická publikací, takže můžete případně navštívit i badatelnu, který je otevřená pro veřejnost bez ohlášení, jinak o tom po domově. Takže to je tak asi všechno za mě. Takže využívám to, že je ještě tady Marta Smoliková, ředitelka knihovny, abych zopakoval to, co jsem říkal na našem minulém sezení, to znamená velké poděkování knihovně a radost z té hezké spolupráce. Myslím, že je to podařené a i když se knihovna nebo přestěhovala, ty nové prostory jsou velmi hezký, ty staré taky byly hezký. Cože? Větší. Ty jsou větší. Takže vejde se i více publika, takže kdybyste chtěli dělat reklamy na naše sezení, tak klidně můžete. Takže ještě jednou děkuji, myslím, že můžeme ještě jednou podpořit. Tady vítám Beatrice Landovskou, která je... Já vůbec nevím. Možná ne. Mám to takhle nechat, nebo to se Já nejsem mikrofonový typ, takže, ale kdybyste mě neslyšeli, tak stačí zamávat. Stejně tak mě. Takže
Vítám tady Beatky Landovskou, která se dostala do světa disentů a postupně to, čemu se říká často underground, nejdřív z rodinných důvodů, skrz otce, který, jak už vzpomínala Marta Smoliková, byl disidentem, se rozhodnul potom ke migraci do Rakouska, potom, ne, co byl... Nerozhodl, on byl vypovězený. No, potom, co byl zmacený, no. STV tvrdí, takže mu zlomí nohu. No, a. On dostal potom už opravdu strach, že mu jde o život, takže podepsal výjezd na 720 dní do Rakouska a když v tom Rakousku delší dobu pobýval a pracoval v Burgtheatru jako herec, a Burgtheater se měl vypravit do Moskvy, měli tam rakousko-sovětskou smlouvu a Moskva řekla, že Burgtheater samozřejmě přijet může, ale bez něj. A když se o to začal teda on zajímat, tak zjistil, že tady byl mezi tím bezvědomý, zbavený občanství a už se nemohl vrátit. A v jeho případě to teda bylo, nebylo to tak, že by si liboval, že by byl rád, že může být venku, pro něj to bylo, on nebyl rád emigrantem. On byl prostě nešťastný mimo to svoje prostředí. Takže on tam trpěl 11 let, víceméně, nebo trpěl, cestoval, že jo. Ale pokračujte dál. Já dokončím, krátce vás představím a potom se dostaneme jasně, k tématům. Takže vy jste to měla v rodině, vy jste v podstatě do té partičky takzvané druhé generace undergroundu, jste dostala se z gymnázia, v gymnáziu už, protože no už na gymnáziu to už, bylo, ale... Já ještě to dokončím. Potom se vrátíme k těm tématům. Jasně, nedejte se přerušit. A gymnázium, kam chodil Jachim Topol, který tady je programovým ředitelem, ale chodil taky Maháček, Grušová a Milena tak. Grušová, Maháček. A tak další. Zajímavý je taky, že z Radotina je původně Zajíček, ale jste potom byla dlouholetou partnerkou Krychovského a matkou jeho dětí, což je taky důležitý člen toho světa, autor. Vy jste potom ještě byla nejenom součas toho světa společenský, no jsem zapomněl ještě, že jste chodila na tu podzemní univerzitu, taky. Kde jste studovala bohemistiku, a. zároveň jste chodila taky, skončila mimo žádnou damu, psychologie jste studovala? To ne. To ne? To ne, to jsem si studovala soukromně. Soukromně, dobře. Ale vy jste potom i vydávala, psala básně, vydala to, co může být považován za poslední samizdat tady v Čechoslovensku socialistický, protože byl nějak ukončen 17. listopadu. Takže odpoledne, než se vybuchla ta revoluce, ale ještě vy jste vydala nějaký reflexe toho světa podobou dvou divadelních her. Jedna byla vydána v roce 2002 pod jménem Věra, která, a druhá Koťátka ještě není vydána, ale bude nějaký scénické čtení, nejspíš začátkem června, takže budeme zvědav. Budeme čekat netrpělivě na to datum, přesnější. Vy se živíte ještě, to už není k tématu, ale to přidám jako astrologka. Terapeut rodinných konstelací, ještě stále konstelace, to je co jiného. No a terapeut rodinných konstelací, a teď vás požádám ještě, abyste doplnila všechno, co jsem zapomněl, nebo nezdůraznila, co vám připadá důležitý. No já si myslím, že jste řekl všechno, já jsem to taky trochu zapomněla, takže já myslím, že jste to řekl, já budu ještě tak doplňovat průběžně, nebo zpětejte. No, tak když už jsem vás tak představil, možná bych začal tak, jak jsem vás představoval od začátku, to znamená, vy jste se do toho světa odporu k režimu dostala už z rodinných důvodů, vy jste se to nevybrala, vy jste to zdědila. A
jak to vypadá? To znamená, že taky jste vyrostla v tom světě. Jaký máte, jaký jste měla prostě vztah v dětství k tomu světu? Je to, a přidám hned druhou otázku. Když vás otec byl nějak nucen do emigrace, vy jste se rozhodla zůstat. To je zajímavá otázka. A jak to všechno probíhalo? Tak já jsem opravdu v tom prostředí vyrůstala, nevybrala jsem si to, to znamená, že pro mě bylo velkým snem být jako ostatní, patřit do toho většinového světa, kam jsem teda nepatřila. Už na základní škole byly různý problémy s tím, jak vlastně rodiče, respektive hlavně otec, zlobili. Takže já jsem se v tom jakoby zabydlovala docela dlouho. Samozřejmě jsem měla plno privátních a zajímavých informací a to, co k mému životu úplně jednoznačně patří, je, že tam bylo vždycky velké množství velmi zajímavých osobností, což jsem si uvědomila až s odstupem času, že jsem vlastně byla pod vlivem mnoha prostě zajímavých lidí, včetně teda tady fenoménu Václava Havla. Ale to jsem nevěděla v té době, já jsem prostě záviděla všem ostatním, kteří měli normální životy, chtěla jsem být jako ostatní, takový obyčejní rodiče, být nenápadná a tak dále. No ale potom v pubertě a po pubertě jsem se seznámila s lidmi, kteří to měli podobně, například Jáchym Topol, Milena Grušová a další lidi, Gábina Fárová, další lidi, kteří měli rodiče takhle, tímhle způsobem v podstatě umístěný ve společnosti, to znamená, že to byly různý umělci nebo lidi, kteří byli v politice a v tom veřejném dění a vlastně prošli tou velkou dehonestací a pádem začátkem 70. let. Ta společnost byla svým způsobem uzavřená a já, když jsem se začala stýkat s těmito, tak v těch 15, 16, s těmito svými vlastně souputníky, tak se mi výrazně ulevilo, protože jsem pochopila, že vlastně jsem s nima na jednom břehu. A to byl teda můj začátek. Já jsem se s nima začala stýkat dřív než před tím gymnáziem Radotín. Já jsem jezdila až na Dobříš, protože jsem se nemohla, nechtěli mě prostě jezdit v Praze nikde. A můj otec byl na rozdíl od ostatních disidentů jako lidová osobnost, byl prostě známý, takže kdekoliv jsem řekla jméno, tak okamžitě byly na to velké reakce a proto mě prostě tehdy zavřeli vlastně veškerou možnost středoškolského studia, ale vzal mě jeden ředitel gymnázia na Dobříši, takže jsem každý den vyjížděla až na Dobříš. A když jsem se potom začala stýkat právě s Milenou Dušovou, s Jáchymem Topolem, s Vítkem Kremličkou a s dalšíma, který tady sedí, ahoj Vítku, tak jsem teprve přestoupila na gymnázium v Radotíně. A na Dobříši to bylo úplně jiný gymnázium, protože tam nikdo takhle nejezdil, tam jsem byla úplně exot, ten ředitel mě měl rád a různě mě chránil, ale gymnázium Radotín to byla teda zvláštní věc. Tam skutečně byly shromážděny nepohodlné děti z celé Prahy a dojížděli jsme tam nejdřív vlakem, potom takovým raním dělnickým smradlavým autobusem z Vinkovské smyčky, kde byla celá Jankovka, což byla fabrika v Radotíně a celý gymnázium v tom jednom autobuse. Takže to už byl začátek takového trestu, jenom tam ráno nastoupit. A tam nás teda jezdilo docela hodně a pak tam byli jsme namíchaný s těma místníma, tam prostě, co tam bydleli při té Beronce a tam taky bydleli docela zajímavý lidi, třeba pozůstatek prvorepublikové ruské emigrace, to byl jeden můj spolužák, ten měl babičku, šlechtičnu, ten kdyby restituoval to, co tak upatří ta Ruska. Byly tam takové zvláštní situace, chodil tam Rašilovovi, tam chodili sestra Martiny Navrátilovi a takováhle směs, ale pak tam teda chodilo hodně disidentů, takže jsme měli zvláštní spisy vedle ředitelny, jezdilo tam jednou za 3 měsíce STB a v těch spisech jsme byli jakoby, měli jsme tam různý zápisy o našich charakterových projevech a například třeba David Sís, náš spolužák, ten byl třeba sionista už těch 16, myslím, že to ani nevěděl, ale prostě byl takhle vedenej a byl teda prostě, byly různý prostě konaný nátlaky a výslechy těch profesorů a samozřejmě i těch žáků. Já si pamatuju, že tam jednou prostě přijelo
civilní auto Volha, tři civilisti, naložili Jáchyma, bylo mu 17, ředitelka ho pustila uprostřed vyučování, odvezli ho do Bartolomějský, vyslýchali, ho dali mu facku, úplně v klidu prostě, jako takových několik, jako tam porušili naprosto zásadních, že jo, jako demokratických nebo jakýchkoliv i socialistických prostě nějakých zákonitostí. Takže tam jsme chodili, jenom ve třídě nás bylo asi 5 dětí artistů, takže logicky vznikl třídní časopis, který měl teda podle mě velmi vysokou úroveň. A to nejen díky teda dětem artistů, ale právě, že tam třeba měl i významný ten Saša Kobranov, který s náma chodil, byl velmi vtipný, ten potomek těch ruských nějakých šlechticů. Ty časopisy se teda bohužel ztratily, ale jmenovaly se Vrána stokrát jinak, protože my jsme měli třídní Vránovou, která byla opravdu příjemně zabedněná, takže jsme si s ní dělali srandu. A z toho potom vznikl vlastně sborník 79, což byla taková první samizdatová věc tý naší, takzvaný, my tomu teď říkáme zpětně, volkama partička. Což byla ta, v tom filmu to teď nazvali druhá vlna undergroundu. A potom začal vycházet časopis jednou nohou, v důsledku tady těch našich třídních pokusů, a potom tady ty sborník 79, a ten potom byl přejmenovaný na Revolver Revue, a Revolver Revue je do dneška existující časopis. A druhá odnož z toho se po revoluci stalo Info 48, neboli 48-hodinový informační servis, tam hrál roli spíš takový ten neliterární, ale publicistický živel v tom původním Revolveru Revue, a ten se pak přejmenoval na Respekt, když ho pak a Pavel koupil kníže, takže existuje taky do teďka, že jo. Takže vlastně to taky má kořeny, protože jsme ve třídě byli Jáchym Topol, Milena Grušová, já, Hanka Zkoumalová, což je vnučka Alojze a Hany Zkoumalových a neteř Petra Zkoumala. Pak tam byl ještě Lukáš Marván, taky psal básně. Ten Saša Kobranov, který sice básně nikdy nepsal, ale krásně fotil a byl velmi vtipný. A ještě tam se přidalo několik dalších lidí, syn novinářky nějaký zakázaný, jmenoval se Honza Tuček, myslím, ale ten v tom časopisu. Prostě nás tam bylo hodně, o několik tří dole byl Filip Topol a plno dalších lidí, scházeli jsme se tam. To gymnázium vůbec nebylo tolerantní, vůbec nic takového. Ty byli drsní, přísní, šli nám po krku. Některý ty profesoři jsme pak zjistili, že to teda jakoby v tom nebyli úplně osobně, ale nebylo to nic zvlášť příjemného, oni prostě spolupracovali s režimem, ale spolupracovali tím způsobem, že nás tam prostě drželi. A to bylo pro nás jako výhra, my bychom jinak tu střední školu v žádném případě nezískali. To byla úplná jakoby, taková zvláštní situace. Jinak tam byly děti, které třeba nebyly vůbec schopné studovat, a někdo jim to jakoby protečně. Taky tam jezdilo pár takových jako úplně zvláštních případů, které byly nevzdělatelné, tak i ty se tam jako vešly. Prostě to byla zvláštní, divná škola. No. Ano, a tam se už tvoří to, čemu říkáte, teď partička. Ano, tam se v podstatě tam bylo takovýto jádro té partičky, ale my jsme se scházeli v podstatě na malé straně. Tohle byla věc těch, kteří jsme tam studovali, ještě tam teda chodili sestry Bartoškovi. Bylo nás tam prostě jakoby dost, ale my jsme samozřejmě Radotín, to nebylo zrovna romantické místo, takže my jsme se scházeli na malé straně, kde bydleli kluci Topolovi, bydlel tam Mára, Kapler, hlutý fotok, malíř, bydlel tam Jan Komlináry, Vítek Krůta, bydlelo tam jakoby hodně lidí, Kosíkovi tam bydleli, a tak jsme se scházeli tam v malostranský kavárně, kde jsme potkávali Bundyho, že jo, Vincenta Veneru třeba například, a mnoho tam chodilo prostě hodně lidí. A tam to bylo naše místo. Ten Radotín byl jako za trest, my jsme se až tak jako zase k tomu ne, jako jsme se tím nevytahovali, ale fakt, že jsme se tam každý den setkali a prostě jsme tam samozřejmě kvůli pikle, to bylo jasný. A občas nám třeba i učitelé něco zabavili, tak si pamatuju, jak jedna učitelka vytáhla Jáchymovi Topolovi takhle z kapsy, z děravý kapsy, nějaký papír, on tam měl napsanou nějakou báseň, prostě takový nějaký opus šílený,
A ona to četla, prasopsy, běží, teď to četla, úplně měla takhle oči vyvalený prostě. No a samozřejmě dostala za to dvě kuskování. A vůbec jako nebyl důvod, jo, když někomu něco někdo vytáhne z kapsy, že jo. On tam má nějaký své zápisky, je to Jachim Topol, teda tím pádem svým způsobem zápisky vedený. Tak oni nás prostě jako, oni nás drželi pod krkem, takže. A dostávali jsme neustále nějaký důtky a tresty a museli jsme tam furt chodit na všechny možné vedlejší akce, průvody, nesměli jsme nosit šortky, copánky, nápisy na tričkách, nic na krku, podpatky. To prostě to byl normální, jako, to byl takový jako docela tvrdý režim. Mm-hmm. Tak kulí pítle. Kulí pítle. A konkrétně, jak to vypadalo? No tak samozřejmě jsme se tam vymlouvali o všech akcích. Jakých akcích? To znamená o akcích. Tak především to jsou akce, takže večírky byly, ale hlavně to bylo vždycky spojené s nějakou tvořivou aktivitou. Takže nejčastěji výstavy, koncerty. To byly naše. Výstavy ještě šly, protože to se vždycky našlo nějaké místo, kde se ta výstava skryla a ty výstavy byly hluční až poté, co se jakoby lidi trošku upravili alkoholem, ale koncerty byly hluční z podstaty, takže to byl vždycky velký problém zorganizovat koncert, udělat to tak prostě, aby se na to nepřišlo, nebo aby se na to přišlo až na poslední chvíli a aspoň část toho koncertu proběhla, takže to jsme tam samozřejmě domlouvali, šeptali jsme si to, měli jsme různý prostě jakoby signály a tak dále. Čekali jsme tam vždycky strašně dlouho na vlak, třeba hodinu, hodinu a půl bylo zpoždění, nic jiného nejelo, no tak to se toho hodně udělalo, že jo. Takže takhle jsme se tam prostě mezi sebou domlouvali, bylo tam opravdu takových 20 lidí v celém Gimplu, který v tom byli zaangažovaný, což je hodně, že jo, tam z těch 100 lidí nebo 140, bylo opravdu v tom dost lidí, jakoby bylo připojený na tuhle tu energii. Mně to připadá hodně ambiciozní mít vždycky nějakou výstavu nebo koncert nebo nějaký čtení už v gymnáziu. Bylo to hodně ambiciozní, já si myslím, že jsme byli ambiciozní, protože jsme byli docela traumatizovaní, měli jsme pocit, že tady v té společnosti pro nás nic není a tím, jak jsme byli sevřený a semknutý, tak jsme vlastně byli velmi aktivní. Je to tak, já když to teď vidím, že se lidi scházejí prostě a nemají vůbec žádný důvod a žádný obsah, tak mě to úplně jako šokuje, protože my jsme pořád měli jsme čtení, měli jsme prostě čtení poezie, čtení těch svých věcí, to jsme se naučili od těch rodičů, kteří se takhle scházeli. Bylo čtení u Vaculíka, u Havla, u koho, tak bylo nevím, koho pak tady nebyl, ale prostě vždycky to takhle potom dělali, že četli, takže to jsme se od nich naučili, takže jsme měli ty své poetické večírky, Radlická bomba 1, Radlická bomba 2, Vítítku, s následnou destrukcí bytu po jednom emigrantovi a tak dále. Z toho jsou i záběry ve filmech, tam je i v tom fenomén underground, z toho udělali nějaké jako i shoty. A ty koncerty byly jako nejnáročnější, ty musely být někde ve sklepích nebo za Prahou, tam byla dlouhá konspirace prostě. Já si pamatuju ten kounický koncert, který nakonec proběhl celý a běžel až do rána, tak jaký to bylo složitý, jak tam chodil s novinama po Kounicích, s novinama v kapse člověk a tam parkovali ty auta u něj a on tak procházel a pak jedno auto, který zablikalo, odjelo a za ním odjela kolona aut. To byly prostě, bylo to dobrodružný, bylo to docela dobrý teda, protože mělo to prostě obsah, ten společný velký silný nepřítel lidi opravdu stmelí, jo. Já si myslím, že se začíná dobrá doba, velký nepřítel už se zase vynořil. Takže, prosím vás, kterýho nepřítel tím myslíte? Myslím si obecně, že ten svět je jako takový složitý a komplikovaný. Tak to souhlasím. No. Takže já bych nechal debatu na později, na druhou část našeho setkání. To je jenom, že tady dáma neobjasná. Ano, ale stejně. To jsem zase cítil nějakou narážku na někoho. Já bych nechal opravdu tu debatu na později. Já bych pokračoval s těmi otázkami. Prostě se vytvořila nějaká skupinka, která nějak navazovala skrz nějaký rodinný kontakt. Protože to je skupinka, ve které je hodně děti někoho, ano, ať to bylo někdo politického, anebo někdo ze světa uměleckého. Mm-hmm. A
navazovali kontakty na tu starší generace, jak v té mladé stráně a tak dále. A viděli se pravidelně taky díky škole. A nejen. A teď takové dvě otázky. První otázka je, jestli byly kontakty s jinými takovými partičkami z jiných škol. A druhá otázka je, co se stalo s tou partičkou po škole. Tak z jiných škol, o tom teda moc nevím, byly ještě další školy, kde se ty lidi tak jakoby sešly, například Helichovka, Grafárna, kde byly nějaký ty výkladně orientovaní lidi, pak byl nějaký zahradní učiliště, kde byl třeba Michal Verniš a tak dále. Takže nějaký ty školy, Bechyňská keramická škola, tam bylo taky pár lidí, kteří se k nám přidali. Takže spíš to byly takové už specializované školy, ale myslím si, že to ani nebylo tak typický. Myslím si, že tak jako tady se sešlo víc těch literárně, v tom našem radotínském literárně orientovaní, ale spíš to bylo opravdu důsledek toho, že byly děti svých rodičů. Jo. Jinak ještě bych chtěla říct jednu věc. Ta generace před náma, naši rodiče, nemyslím tím teda třeba zrovna konkrétně našeho mýho tátu, ale ta generace těch, hlavně Václav Havel, Stankovič, Olga Havlová, Lopatka, Bondy a mnoho dalších, ty o nás prostě pečovali. To jako se vůbec nedá srovnat s tím, jaký je rozpor mezi generacema. A i tehdy ostatní děti měly problémy s rodičem a potřebovali se od nich odtrhnout, odvrátit. To my jsme teda neměli. My jsme opravdu byli nějakým způsobem v středu jejich zájmu. A to ne takovým obyčejným. Oni se o nás nestarali, jestli máme co jíst nebo tak, to vůbec se nezajímalo. Ale zajímali se o to, co právě produkujeme, co píšeme, co děláme, jaký jsou naše koncerty. Chodili na ty poetické večírky, potom o tom psali. V podstatě oni nás uvedli do toho světa, třeba vytváření samizdatu, to jsme se prostě naučili, protože jsme měli všichni doma samizdaty, tak jsme pochopili, jak se to dělá, jak se to píše, jak se musí prostě, co se pro to musí udělat, někde schovaný cyklostyly, veškerá ta konspirace. To jsme v podstatě jakoby nasáli s mateřským mlékem, abych tak řekla. Oni četli to, co my jsme psali, jo? To, co je úplně dneska úplně nemyslitelný. Havel četl skoro všechno, co jsme napsali. Stejně tak Bondy, Lopatka o tom psal, to byly prostě, a přitom to byly jakoby úžasně zajímavý vrstev na té osobnosti s vlastním tvořivým životem. A přesto se o nás takhle zajímali. A to si myslím, že je velmi důležitý a že to jakoby nemá obdoby. Oni nás prostě svým způsobem respektovali. A proto si i myslím, že jsme byli ambiciózní. Protože to byl jediný způsob, jak nás ty rodiče uvidějí. To, že budeme v podstatě, že půjdeme v jejich šlépějích, to, že budeme něco tvořit, že budeme prostě psát, že budeme skládat hudbu, že budeme prostě malovat, fotografovat. Neustále jsme byli prostě v takový tenzi a vlastně jsme se nikdy nezastavili. Jachima Verš, jedu v Mánii, jak v zaplaceným taxíku, ovšem, že bez udání adresy. A to si myslím, že jako byl teda opravdu takovej náboj celý té naší generace. My jsme prostě byli v maniakální poloze, my jsme pořád prostě měli takovou opravdu vnitřní napětí. Jednak jsme věděli, že děláme něco, za co se dá prostě vyletět z gymnázia, což bylo teda opravdu, s tím se skoro tak jako velmi neradi bychom, ale to tam bylo jako možnost. No ale potom jsme za to mohli být samozřejmě jakoby vyslýchaný, zavřený a mohly být problémy, které se týkaly ještě dalších přisedlých lidí, jo, dalších členů, prostě třeba rodin a tak dále. Když právě, že my, kteří jsme byli z těch rodin, kteří už byli takhle vlastně svým způsobem rovnou diskriminovaní, za s námi tak o tolik nešlo. My jsme mohli být dostatečnější, protože my jsme byli vlastně trestaní, aniž by jsme něco provedli. No tak my jsme měli už ten prostor. No tak to, za co jsme byli trestaní, no tak to jsme si tam teda potom vybrali, že jo, protože jsme to nedělali. Měli jsme nádherně připravený prostor pro to, aby jsme mohli být statečnější než ty ostatní. Nám o nic nešlo, my jsme neměli možnost studovat, cestovat, pracovat, nic, takže tenhle prostor jsme využili na 100%. Takže to tvoří jak kdyby společenství, ale společenství, které existuje na základě společných akcí. Aby existovalo se v tom společenství, se musí něco udělat, jak kdyby nějakou kulturní nebo politickou, ale spíš kulturní produkce. Mm-hmm. Ano? Přesně tak. A to společenství zároveň prostě je publikem, hlavním a prvním publikem této Jasně. produkce. To je taky příjemný, že člověk jakoby prostě
není jenom na, na tom jednom břehu, není jenom ten tvůrce a teď čeká teda, jako, jak to dopadne. A nebo není jenom ten konzument, co čeká, jestli pro něj něco někdo vytvoří. My jsme tam jako byli v obou polohách, což bylo vlastně nesmírně komfortní. No a co se stalo s tou partičkou? Končí škola. Když skončila škola, tak my jsme přestali, my jsme pustili poslední otěže, když jsme se trošku drželi v nějakých jako mezích a začali jsme si dělat, co jsme chtěli, že jo. Takže nám skončení školy zase tak neuškodilo. My jsme prostě, já jsem maturovala v roce 81, bylo tady před náma krásných 8 let svobody, která měla jenom jednu mouchu, jednu velkou mouchu. My jsme si mysleli, že to takhle beznadějně bude navždycky. A to byl teda největší problém. Jinak jsme byli v podstatě semknutá, tvořivá skupina. Akorát jsme si mysleli, že to že takhle umře, že to nikdy nikdo prostě nebude reflektovat tu naší práci, kromě toho, že my mezi sebou to tak budeme mít. Kdyby nám někdo řekl, že to v roce 89 se všechno otočí, tak já si teda sama za sebe nemůžu stěžovat na to, co jsem zažila do roku 89. Ale byl tam ten neustálý strach, strach, že se musíme vystěhovat, strach, že to prostě půjde pořád dál takhle beznadějně, že máte člověk všechno zakázaný a že je vlastně jako blbeček. Tam vždycky ze všeho vyplynulo při tom kontaktu s tou majoritní společností, vyplynulo, že jsme prostě blbci, který jako dělají něco, co je prostě škodlivý, zbytečný, nežádoucí. Takže my jsme se vlastně museli zevnitř posilovat pořád, že to má smysl. A to je něco, co člověka po mnoha letech vyčerpá, že jo. Ale jinak, protože jsme byli mladí, nabitý energií, tak my jsme v tom byli dobře. Já obdivuju ty teda, co jim bylo těch 40-50, že byli pořád v takové síle, ale oni se zase dobíjeli přes nás, zajímali se o nás a tak dále. Byli jsme opravdu jakoby ta skupina. Takže vy jste se pořád scházeli? Scházeli jsme se pořád a scházíme se doteď teda, jo. Je to jedno z nejsilnějších. Je to takový silný, hluboký pouto, jako když lidi spolu prostě prožijou válku, nebo zůstanou někde plavat 20 dní na vodu a bojují s divokou vodou. V podstatě to jsou takový ty nejhlubší pouta. My jsme se opravdu báli, že se budeme muset vystěhovat, že nás zavřou a ten strach je podle mě taková silná, vzniknou silný životní vazby. My se scházíme do teďka a máme se jakoby víceméně, bych za sebe můžu říct, čím dál radši, protože tehdy tam byly ty silný vášně, že jo, sex a takovýhle ty boje různý, mocenský a poziční. A to teď tak jako už se něco odžilo, usadilo, takže si myslím, že nám to vlastně jako dalo do života to, že jsme docela příjemná, semknutá. Nestýkáme se zase tak často, ale prostě se máme rádi. Boje? Nějaký boje? No jasně, tam byly samozřejmě mocenský boje. Mm-hmm. My jsme, jak jsem vám říkala, my jsme byli všichni trochu poznamenaný tou situací, my jsme byli všichni v tenzi a všichni jsme měli nějaký ty dramata svoje vnitřní a kumulace takhle zdramatizovaných osobností. Jak to může dopadnout, že jo? Takže byla v podstatě taková soupeřivost, kdo je ano. Tím největším novým umělcem nové generace? Tak byla i nebyla. Jako jo. Na jistý úrovni my jsme byli velmi semknutí a na jistý úrovni tam samozřejmě běžely ty boje. Jo, to je jasný. Nadávali si, uráželi se, já nevím, jak si pamatuju jedno. Lampér, jak říkal Jáchymovi nebo Vítkovi, a nevím, že píše jako nezval, ty vole, jak to myslíš, no nejmůžu, jak můžu, a a takhle se prostě jako, to bylo na denním programu, že pak se popravil, tak. No a ještě mohly být i nějaké soupeřivosti ohledně přízemí druhého pohlaví. Samozřejmě. Té společnosti. Tak já třeba jsem jako byla teda to druhé pohlaví, že jo, a přesto jsem a psala jsem, ale fakt je prostě, že jsem jako, že jsem psala a do revoluce to všude vycházelo, tak a po revoluci se udělalo takový veliký ticho asi na 20 let, že jsem jakoby vlastně nikdy nic nenapsala, protože jsem nebyla žádoucí, genderově to prostě jako, oni si to rozdělili mezi sebou, ty kluci, že jo, tu energii, která tam vznikla. Takže já jsem až prostě před rokem a půl mi péčí mých kamarádek z partičky, skoro výhradně žen,
tou péčí vyšla sbírka a pak teprve, když už to bylo jasný, že vyjde, tak i kluci tam nějaký prostě nakonec to potom zaštítil Spojlov a dostala jsem tam od kamarádů z té partičky, třeba Saša Vondra, tak jsem dostala nějakou podporu. Ale z podstaty to jako, tam jsme byli všichni, kluci i holky, na jedné lodi a po revoluci byl velký, to byla velká dělící čára. Mm-hmm. Zajímavý. Ale ještě zůstaneme v těch 80. letech, takže všichni šli, každý šel svojí stranou. Vy jste šla na Damu, nebo jak to bylo? No, já jsem se pokoušela dostat na různý tyhle divadelní obory, ale to bylo úplně beznadějné, že jo. A chodila jsem tři semestry jako mimořádný student na Damu, ale bylo to tam pro mě hrozně těžké, oni mě tam strašně škodili. A oni měli špatný vztahy k tomu mému otci a prostě mě tam různě prýznili. Takže jsem tam udělala jen tři semestry, to v podstatě nestojí za řeč. A potom jsem rok před revolucí vznikla takzvaná podzemní univerzita, kterou řídila z Bazileji, řídili nějaký profesoři a nějaký exulanti, já ani přesně do teďka úplně nevím kdo. A tam se přihlásilo ten rok před revolucí asi 30 lidí právě, kteří se věnovali samizdatu. Byly to velmi dobře prolustrované osobnosti. Mě lustrovali 6 týdnů. Já jsem si myslela, že mě vemou absolutně hned, jako jo, tak vůbec ne. A tam jsme chodili a tam nám různí profesoři vyhození začátkem 70. let z univerzit, v té době topiči a uklízeči, nám tam přednášeli o české literatuře. Ale tohle trvalo rok do revoluce, pak začala revoluce a po revoluci se plno těch lidí přihlásilo na různý obory, historie a nevím co všechno. Plno lidí šlo jakoby do vlády nebo mělo své noviny a mělo své časopisy a tak. Takže nás tam zůstalo, já jsem zrovna měla dítě v té době, jsem porodila těsně po revoluci dítě, takže jsem tam zůstala a pak jsem se přihlásila na bohemistiku. Takže jsem pak dodělala vlastně bohemistiku, ale ani to tak, to bylo díky tomu, že vlastně oni nás přidali v bohemistice, protože jsme měli zájem o literaturu, dělali jsme samizdaty, ale já jsem jako neměla o bohemistiku až takovej, jako prostě zájem, bych studovala něco jiného, ale dodělalo nás to teda pár potom, jo. A proč jsem o tom začala mluvit? Protože... Když jsem se ptal, jak to bylo po 80. Takže jestli bylo dámů, i ne? Ne, tak já jsem tak už na žádný ty divadelní obory nešla, já jsem to studovala dlouho, měla jsem malé děti a tak dále, ta doba byla zase vzrušená, zajímavá a už jsem se na tu dámu nevrátila. No jsem myslel ten 80. Ale... V 80. jsem byla na dámu jako mimořádný student. Jako jsem tam směla docházet, ale neměla jsem tam vůbec žádný práva. Dokonce oni potom mě už nenechali tam ani pracovat, ani číst svoje práce, pak už ani hrát v těch ročníkových pracích. A v podstatě mě pořád jako diskriminovali. Já jsem na to sice byla zvyklá, ale ono to člověka jako ochromuje. Ano, ano. A ještě byly nějaké aktivity, to bývalé partičky a rozšiřovala se ta partička? No, ona se potom v podstatě, těsně před revolucí spojila s dalšíma partama, takže oni pak tomu tak od roku 85-6, když vycházel Revolver, velmi živě komunikovali s brněnským hostem, u kterého potom Jura Krchovský je vlastně do dneška jeho hlavní jakoby kůň, takže jsme se s nima potom stýkali. Potom měli s těma severočeskýma nějakýma undergroundovýma skupinama. To byl ale drsný underground, jo. To bylo prostě něco jiného. My jsme v podstatě, abych použila ten výraz, byli takový trochu salónní underground, jo. Všichni měli doma knihovny a samizdaty a tak dále. Pohybovali jsme se na malé straně, jo. To tam ty koncerty, kam přijížděli sever, tak to bylo něco úplně jiného. V podstatě jsme se jich báli. Jako ty básníci měli úplně jinou energii, než když se opili a mlátili se mezi sebou, to bylo dobrý, ale běda, jak se to smíchalo, to se prostě nedalo skoro zvládnout, to bylo něco úplně jiného. A na co jste se mě ptal? To je strašný. No jak ty partičky ještě drželi mezi sebou, jestli jo, se a ještě a přibírali jsme potom, tak konec těch 80. let se skutečně spojovaly ty party různý. Takže, ale my jsme tak nějak jako drželi, hlavní další velká parta byla Kalmovka.
To byli o něco starší lidi, než jsme byli my, kolem Plastic People, který, jak říkali, měl úřední den v pondělí na Klamovce. A tam se už v polovině 80. let připojila i ta naše parta, tam byl právě i Jura Krchovský a hlavně teda lidi kolem plastiků a okna a těchto těch věcí. Prostě o 10 let starší lidi. Pro nás to byli starci tehdy, jako úplně, když jsme začínali, ale potom jsme s nima splynuli. Takže ta druhá polovina 80. let už je pod, jakoby ta Klamovka tam hraje významnou roli. Bylo to takový zase velký centrum a doteďka vlastně jako je to tak pociťovaný. A dokonce to logo toho Revolveru Revue je Femme Fatale Klamovka, že tam byla taková kreslice na kalendáři. Takže to byla asi bych řekla nejsilnější energie, se kterou se ta naše partička spojila. To jsme úplně splynuli, dá se říct. Ano, a ta hospoda existuje do dnes. A hospoda existuje do dnes. Jestli chcete jít se podívat. ano, takže a jak to vypadalo ten vztah prostě té generace s těmi starci, kteří měli 10 nebo více let? Tak ze začátku oni tam chodili samozřejmě a obdivovali. Tyhle ty teda jako o tu naší partu nepečovali, tak jako ta generace těch rodičů, jo. Ale prostě jako nejdřív je tak trošku jako, oni byli taky trochu drsnější ty plastici, taky byli zavřený, že jo, prošli těma procesama a tak dále. Ale potom je přijali, že jo, Vítku, já totiž nepiju, jo, takže já jsem sice prošla undergroundem a divadlem. A to je docela zajímavý, protože jsem nikdy nezačala pít. Takže já potom už takový ty drsný postup, takový ty, když už běžel večírek druhý, třetí den, tak to já už jsem se nezúčastňovala, protože to už jsem tam neměla žádný jako k sobě energie. Ale vy jste pak byli za dobře, Vítku, s Klamovkou, vy. Jedna ano. Ruka absolutní, ano. Úplně s nima splynuli. Tam pak žádný rozdíl už nebyl. A pak samozřejmě si mezi sebou vyměňovali texty a hráli si hudbu. A absolutní prostě jakoby propojení tam nastalo. Že jo, Vítku? No, se tím, že ty skupiny setkávaly, jo, a vznikaly se každý rok. No. Jo, hudební skupiny. No. Takže a vy jste postupně se v podstatě vytvořila rodinu s Krchovským a to znamená, že pořád v rámci tohoto společenství. No, my jsme se tam potkali s Krchovským a on byl teda krchovský samotář, jo. Viktor Karlík, který dělá Revolver Revue, výtvarník, říkal, že vedle něj seděl v pondělí na Klamovce asi druhý rok, když poprvé uslyšel zabarvení jeho hlasu. Jura tam prostě seděl a mlčel, chodil tam pravidelně, on jenom ve středu nechodil do hospody, jinak každý den do jiný hospody s naprostou pravidelností, ale mlčel, on byl samotář, Jura, jo. Takže Juru přičlenovat k nějaký skupině, asi k té skupině, potom naší byl přičleněný, protože jsme tam dělali ty samizdaty a vydávali se tam i ty Jurovy sbírky a pak přezemně jsme byli tak jakoby, ale já jsem ho poznala tady v té skupině, ale on byl opravdu trošku mimo, on nebyl moc společenský, jo. Akorát, že nechtěl být doma, tak seděl v hospodách a chlastal, že jo, ale jinak... Každý den v jiné hospodě, to bylo z toho důvodu, že rád chlastal, nebo že každý den v jiné hospodě mohl se zapojit do jiné partičky a jiného společenství. No, on je spíš takový obsedant, jo. A tehdy v tom sociálním za tolik hospod nebylo. A už jich bylo tolik jako štyrek, protože teda jako součást určitýho designu undergroundového bylo, že se chodilo do hospod číslo ve čtvrté cenové skupiny, kouřily se startky a pilo se prostě pivo, bazény piva. A všechny hospody k tomu nebyly náchylní a některé hospody vyhazovaly vlasáče, takže když měl někdo vlasy přes límec, na to, že když měl Máňu do pasu, že jo, no tak prostě nesměl do hospody. Takže byly vytipované hospody a ono jich fakt bylo málo. Takže on každý den, pondělí Klamovka, nevím co, Žvahov byla jedna hospoda, která je byla. Měl prostě těch 6 hospod a ty objížděl s úplně přesnou pravidelností. Jo? A je to i součástí jeho povahy. Jakoby. A byly tam různé partičky. Něco bylo, on měl skupinu OPN, Ora pro Nobis, a tam byla taková ta zemitá, taky malostranská parta, nějaký ten bubeník, měl tátu Ugota, taky bubnoval. Takový to byl asi hudební seskupení z malé strany, starší trošku než my. Takže každá ta hospoda měla svůj kmenovou partu. Jo? Bylo to tím, že bylo málo hospod. Jo? To nebylo jako teď, že člověk prostě jako neví, co dřív. Jo? Pak si řekne, já radši já nikam nepůjdu, je toho moc.
To ne, to bylo tak jako jednoznačný, že... Ano, takže vy jste si vytvořila, nebo vy jste spolu založili rodinu a to bylo už konec toho režimu. To bylo v roce 87, se nám narodila první dcera a 92. Takže my jsme spolu začali v roce 86, takových zlatých časech. Ale ono mi to způsobilo i to, že vlastně jsem se jakoby stáhla, protože on byl samotář, já jsem taky se potřebovala trošku sklidnit po tom mládí, dětství s těma rodičema. Já jsem měla různě nerodinný rodiče, oni nás jako vystavovali neustále nějakým nebezpečím a tak dále. Takže jsem se potřebovala sklidnit a tím jsem jakoby trošku propásla změnu režimu a se všechno otočilo, že jo. Tak to jsem si v podstatě jakoby mohla dělat, co chtěla. Já jsem byla někde zalezlá s Jurou a s dětma a vůbec jsem nevystrkovala nos asi až do roku 94 nebo něco takového, tak jsem to propásla. Ale ze začátku jsme samozřejmě spolupracovali s těma, žili jsme v centru Prahy a byli jsme u všeho. Mm-hmm. I s těma dětma a tak. Rozumím. A vy jste říkala, že do dneska ta partička se schází, že jede někam nebo... No to ne, to ne, my jsme líní. My se sejdeme večer a večeříme spolu a vzpomínáme a prohlížíme si třeba fotky a tak dále. A pak je někdy občas nějaká příležitost, že někdo má čtení nebo někdo něco, tak se k tomu sejdeme. A nebo důležitá věc, že se vracejí, se někde přijedou lidi, žijou venku. To byl fenomén, který si teď už nikdo neumí představit. Ten velký strach z toho, že budou muset odjet. To vyhošťování těch lidí bylo prostě příšerný. To je jako když chodí drak si pro princeznu. Drak z pohádky, se mu musí odjezdat prostě princezna každý rok. Takže ty odjezdy byly příšerný. A taky fenomén rozloučkových večírků, kdy se šlo prostě s někým rozloučit navždy. Já vím, že to teď vypadá nevěrohodně a divně, ale my jsme se s nima loučili navždy, jako když umírají. Oni rozdávali věci z bytu. Prostě oni to tam jako zavírali, balili. Mě takhle odjel otec a v podstatě jsem si nikdy neuvědomila, že jsem byla traumatizovaná, jako když umře rodič. Protože jak on odjížděl, to bylo prostě, jak když se zatahuje ten závěs krematoria. A měla jsem pocit, že už ho nikdy neuvidím. A měla jsem veliký strach z emigrace. O tom je vlastně celá ta moje první hra. O strachu z toho, že budu muset odjet, že odjel mi otec, odjela mi kamarádka, odjel jeden náš kamarád, jeden se rozhodoval. Prostě byl to perpetuální stres, kdo odjede a jestli budu muset odjet. Mě to zřejmě dokonce ovlivnilo na to, že jsem se nikdy nenaučila žádný cizí jazyk, protože jsem měla veliký strach, abych nemusela odjet a držela jsem se tady. Z dnešního úhlu pohledu, když se na to dívám, ale až teď, posledních třeba 5 let, tak si říkám, jestli to nebylo od těch komunistů pro mě veliký dar, že jsem teda mohla odjet, protože oni na nás ten tlak dělali pořád. Odjeďte, nikdo vás tu nedrží, táhněte. Uděláme vám okamžitě vystěhovalecký pasy. Co chcete, jeďte. To bylo pořád. A jestli to náhodou nebyla otevřená brána do svobody. Ale já jsem to tak tehdy neviděla. Pro mě byl velký stres to, že bych měla odjet. Velký stres to, že někdo odjel. A cítila jsem, že můj otec prostě byl nešťastný, že musel odjet, že ztratil tady svoji řeč, své kamarády, své publikum, že se tam prostě, že tam prožíval něco, co se vůbec s tím, co měl tady předtím, nedalo srovnat. To byl sladký život proti tomu. Právě proto, že byl ve svém společenství a mezi svýma lidmi, se kterýma si rozumí. Takže tohle je něco, co se teďko nedá pochopit. V podstatě třeba ta generace mých dětí, to vůbec jako, když se o tom nemluví, tak oni to necítějí, tuhle tu hru. A ani vás nenapadlo jedno odjet společně s otcem? To vůbec nepřipadlo v úvahu. My jsme s tím otcem nebyli tak propojení, on si dělal úplně, co chtěl. A on nás vůbec jakoby prostě do toho nějak nezahrnoval. My jsme tam víceméně tak jako paběrkovali na tom jeho životě a na tom, on byl megalomán, on neviděl vůbec, my jsme na to byli moc malí, aby on nás zahlíd. Ale cítili jsme tam ty stresy, cítili jsme třeba, když ho tehdy, než se rozhodl k emigraci, tak právě měl takovou příhodu, že ho napadli nějaký lidi někde u Národního divadla a
byl tam nějaký výměna, on poznal v tom jednom nějakého bacha, někoho, kdo ho vyslýchal, nějakého STBáka. A oni řekli, my tě zabijeme a tak dále a chtěli ho hodit do vody a on si nějak zpříčil nohou v tom žbrlení toho na mostě legií, v tom zábradlí. Oni mu tu nohu na dvakrát zlomili a utekli. A on tam zůstal ležet a v tu chvíli, když si uvědomil, že se bojí zavolat policii, že se bojí zavolat sanitku, že by ho tam ta policie mohla klidně hodit a plazil se domů, tak si uvědomil, že se prostě tady bojí o život a pak se rozhodl a odjel během 14 dnů. Byl ještě předtím byl zavřený, o tom ne. On vždycky velmi vtipně vyprávěl o všech situacích, kdy byl zavřený a kdy byl vyslíchaný a tak. To se vrátil, měl prošedivělý vlasy, byl tam asi jenom, já nevím, pár týdnů, asi třeba 4 týdny nebo 3. A vrátil se prošedivělý, nemluvil, pak měl tuhle příhodu a vycestoval během prostě strašně krátké doby. A bylo to zvláštní, bylo to divný, protože on přestal jakoby být takový veselý. Podle mýho názoru tam zažil něco, o čem nikdy nemluvil. Já jsem se ho na to párkrát ptala a on o tom nechtěl mluvit. Něco se mu tam přihodilo, něco takového, co ho donutilo k tomu, aby si dal souhlas k tomu, že dočasně vycestuje. Byl to strach, co ho vyhnal. Takže on nás vůbec nevzal sebou. Ale my jsme samozřejmě mohli jet jakoby za ním, se rozhodnout a jet. A to my jsme se taky teda báli. My jsme se strašně báli. Ono, když jako jste tady navíc, nemáte tu jako domov, pořád vám ta společnost dává najevo, ty tady nejsi doma, ty táhni, ty běž prostě, ty nebudeš studovat, tak jeďte někam prostě ven a tamhle dejte domov. To je prostě absurdní. Člověk ho potřebuje nejdřív najít tam, kde je, jo. Takže to bylo těžké. A tohle měli i všechny ty kolem nás, ty, co byly nucený vystěhovat se, třeba ty sestry Bartoškovi, Karla Bartoška dcery, ty to jakoby prostě v podstatě vůbec tu emigraci zvládali jen velice těžko a ty první roky to byl průchod peklem, doslova. O tom je hodně ta moje první hra, o tomhle tom traumatu z té emigrace a o tom, o té nucené emigraci. Takže já mám třeba trauma emigrační, jo, přestože jsem z opuštění vytáhla prdel, to je, já do dneška cestuju jen tak jako abych zase mohla zpátky, i když se mi okamžitě uleví, hned za hranice a prostě je výborně. A přesto to, ta vazba je nějaká taková tímhletím poznamenaná. Ano, tak děkuji moc. Já si myslím, že jsem kladl té zásadní otázky, které jsem chtěl mít, ale možná by byly ještě další věci, ale možná k ním se dostaneme během otázek nebo debaty. Takže nabízím, abychom teď otevřeli tu druhou fázi, tu fázu, kde i publikum může mít ty otázky a hned se zeptám. Ano. Já bych se rád zeptal, proč vlastně pořádáte vůbec tyhle ty nostalgické sezení? Jestli chcete jako studentíkům tady jako víc a víc slouct do hlav, jak je to teďka v pohodě? Jako. Protože já si myslím, že to v pohodě není. Mimochodem, já se podobně jako váš otec vlastně bojím o život. Protože vím, že se chystám dělat velké věci, že mě budou chtít zlikvidovat. Když vidím tamhle toho pána, tak je to pro mě jako hrudej hadr pro býka. Pohrdám tím pánem a je to pro mě válečný zločinec. A že je Dubček. To bylo vlastně celý prohlášení, co jsem chtěl udělat. Nevím, jestli chceme nějak ještě diskutovat víc. Tak já mě to řeknu. Já jsem teď byla párka v divadle, přestože jsem 10 let nechodila do divadla. A byla jsem úplně zděšená tím, jak je tam dehonestovaná vlastně třeba, jak jsou tam dehonestované různé osobnosti, včetně Václava Havla. Já znám Václava Havla úplně od narození, jo. A musím říct, že už jako dítě jsem cítila jeho naprosto zvláštní energii a skutečně úplně takovou, jako by prostě ten jeho, dalo by se říct. A ve chvíli schválíte prostě bombardování Jugoslávie vojsky NATO, tak jste pro mě válečný zločinec. Moment. Ve chvíli, kdy to tady legitimizujete. Ne, pardon. Jak jsme mít debatu, to znamená, že... Já vás chápu, jste úplně vášnivá, jakoby prostě vášnivě zaujatý člověk pro nějakou svoji vizi nebo proti nějaký vizi. Nebo já se všechny ty lži, který na mě krmíte od té takzvané revoluce. Ale já zase, myslíte, že budu mluvit proti Václavu Havlovi, tak se hluboce mýlíte. Já myslím, že jsem všechno řekl, že nemusím dál mluvit. A teď mluvit budu, prostě, že jste mluvili dostatečně dlouho.
Ale obtěžujete ano. Nás. No jistě, a budu vás obtěžovat, teď se obleču a půjdu. No, to je ale boj pokračuje, světová revoluce, jediná revoluce, tohle byla kontrarevoluce, vy to víte. A 25 let stačilo. Co jste udělal proti sovětskému zásahu na Ukrajině? Ale já udělám ještě hodně věcí. Nejdřív můžu udělat ale tady, tohle je můj stát a já se ho nenechám ukrást takovýhlema svinama. Nebudete teroristou. Smrt fašismu! Nebudete teroristou. No. Tady je další. Já si myslím, že ty... No, ale to není žádná legrace, no. Já znám takovýhle cidlí, to znám jsou... Já si myslím, že to poukazuje, jak důležitý je v této chvíli vazat Havel, protože to, když někdo chce nějak se vymezit, tak pro ty nějaký velké autoritě, tak padá jeho jméno nejčastěji, si myslím. No, já si myslím, že to je pro nás opravdu teda jako velká škoda, že máme potřebu jako národ dehonestovat lidi, kteří nějakým způsobem přesahují ten průměr. Jak jsem na začátku uvedla, prostě jsem byla od dětství, to byl jeden z největších darů mýho osudu, konfrontovaná s osobnostma nadprůměrnýma, všeho druhu prostě, včetně prostě třeba Václava Havla. A jejich dehonestace je opravdu škoda pro celý náš národ, protože oni samozřejmě prostě jsou to lidi a mají své lidské vlastnosti, všichni jsme lidi a máme své fyzické schránky a své omezení prostě a chodíme na záchod a máme prostě různý jako své lidské slabosti a ty vztahy, že jo, různý prostě, který se dají napadnout ze všech stran. To je prostě pravda. Ale když má někdo prostě nadprůměrný intelekt a takovej zvláštní silný osud, který nějakým způsobem prostě je úběžníkem určitého duchovní cesty, tak jako takových lidí je třeba si vážit. Já jsem začala mluvit tady, než pan anarchista se zvedl, že jsem byla několikrát v divadle a prostě mě skutečně úplně pobouřilo, jak je dehonestovaná osobnost Václava Havla. Když ho potřebuju dehonestovat jako člověka, protože já nevím co, no ženský, já nevím co všechno, tak musím ale vedle toho prostě nějakým způsobem uvést jeho nadprůměrný projevy a význam pro celé to společenství. A pak můžu říct teda, jako, když to je důležitý, ono pak zjistí člověk, že to zase tak důležitý jako teda není, protože jsme opravdu všichni jenom lidi. Jsme všichni v lidských skránkách, lidských osudech, máme prostě rodiče, mámu, tátu, všichni se tady s tím potýkáme, že jo, jako potřebujeme to přežít, no. Ale to, jak byl prostě jak je dehonestovaný Václav Havel, nová vlna, filmová nová vlna, různý osobnosti kolem 70. 80. let, který prostě přemýšleli, tvořili, měli nějaké sdělení. To mně připadá, že si skutečně podřezáváme svůj vlastní větev. A to bych dokonce řekla, že teda nedělají všechny národy. Že to je taková česká výsada. Seš větší, jdeš, my tě sejme, my ti tu hlavu, my tě zkrátíme ty hajzle, abys tady nepřečníval. Tak to je prostě něco, co mě úplně překvapuje a vytáčí a irituje prostě. Francouzi to tady nedělají, ty si prostě třeba, já nevím, Francouzi, jsem řekla Francouzi, ale jako, ale nedělají, tam prostě jako, nikdo to nedělá, občas to dělá každý, ale tady je to úplně, by se dalo říct, jak jeden muž se ten národ spojí, protože co ho přesahují. Takže ten Václav Havel, a teda musím ještě říct jednu věc, Olga hlavně, já mám teda moc ráda Olgu Havlovou, právě protože jsem je jakoby znala od dětství. To byl takový tandem určitý opravdu velmi silný, intelektuální a velmi svobodný energie, demokratický. Já si pamatuju, ta Olga prostě já jsem jako dítě vnímala jako jedinýho dospělého, který mě vidí a neponižuje mě, protože jsem dítě. Úplně jediný dospělý. Já to jsem skutečně byla prostě v prostředí, kde jsme pořád byli v kontaktu s těma dospělýma. Jsme s nima hodně trávili, jakoby. Oni nás teda nevnímali, neviděli, zapomínali nás třeba někde a tak dále, několik dní. Ale vlastně jsme byli ve velmi zajímavých prostředích, třeba při různých filmování, natáčení a právě na různých těch večírcích a tak dále. A Olga Havlová měla opravdu velkou zvláštní energii a s tím Václavem tvořili opravdu speciální prostě duchovní pár, který měl ten význam už daleko předtím, než na ně začalo být vidět. Nezačal Václav Havel vlastně být v té kverulánské opoziční energii a potom teda prezident a tak.
prostě kolem nich se skutečně lidi srocovali, scházeli, oni je velmi inspirovali a ta jejich, ten jejich význam, to, že se stal Václavem prvním, kdyby se jim nestal, tak je to stejně prostě nesmírně významná osobnost. Není tak diskutabilní a nemá tolik nepřátel a není zřejmě předmětem takové závisti, jo, ale jinak prostě to je neodiskutovatelné. Dehonestovadlo je prostě jako... To no. Si fakticky škodíme všichni. Tak než bude tu další otázka, možná bych připomněl, že jak v světě undergroundu nebo dissentu, otázka konfrontace mezi levicí a pravicí nebyla položena v těchto kategoriích, jaké existují v dnešní době. Samozřejmě existovali nějaké disidenti, kteří byli tvrdě konzervativní, nebo někteří byli dokonce i marxisti. No, byly tam opravdu větve různý, jo, ale všichni táhli za jeden pro vás. Opravdu byla zvláštní energie, byli katolíci, ty měli teda zvláštní energii. Potom zvláštní energie byla takový ty komunisti, kteří byli potrestaní, ty měli v sobě takovou jakoby prostě jakoby hluboký smutek, ztráty iluzí a ideálu a tak dále. Což ale třeba nebyl Václav Havel vůbec, protože ten byl, že jo, pronásledovaná, ta rodina byla pronásledovaná, takže on žádnou deziluzí neprošel. Ale fakt je, že všichni prostě vždycky, když šlo do tuhýho, tak tahli za jeden pro vás, prostě o samizdaty, o nějaký, nějaký přísun nějakých exilových informací nebo tiskovin a tak, tak to se všichni podporovali, nebo když někdo byl zavřený, tak ho podporovali, psali petice a tak. Prostě jsme byli na jednom břehu, ale byly tam teda proudy různý a hned po té revoluci se to okamžitě rozcelilo na všechny strany, jo? To bylo taky jasné. A všichni měli, jakoby, všichni měli, já se teda opadávám jak strom, všichni měli to hlavní, jakoby tu hlavní zásluhu, že jo, nakonec potom všechny ty proudy, to bylo taky vidět na, ty, na všem, co bylo dobrý. A teď bych se zeptal, jestli byste měli otázku, a tentokrát možná konkrétně spíš k tomu vystoupení, anebo popřípadě komentář. Jako k vystoupení toho... Jsem myslel paní Landovské. Tak znovu opakuju otázku, ale si myslím, že to je taková výjimečná příležitost, která nemusí se opakovat, takže jestli byste měli otázku, ano. Já bych se chtěla zeptat, jaký to bylo zakládat rodinu do toho strachu a toho všeho, jako jsme se Tak to je zajímavá otázka, protože já mám pocit, že teď je toho strachu založit rodinu víc, jo. Daleko. Protože, se možná pan Mladarkistový líbilo, protože tehdy prostě ty, ten život byl takovej trošku jakoby, jako je v komunách nebo něco takového, jo. No a tam jako prostě mají všichni místo, takže některý ty lidi naopak měli hodně dětí na všech těch našich setkáních, vejletech, takový ty věci, které byly v přírodě, baráky takzvaný, to znamená prostě ty veliký domy, kde bydlelo několik rodin, to je fenomén, ty baráky, nebo prostě ty koncerty, které byly v přírodě, na Kosoři a tak, tak tam prostě běhalo desítky dětí. Takže mít děti dokonce k tomu patřilo, jo. Ty děti se daly lehce uživit, pozor, to nebyl žádný problém socialismu, jakoby uživit dítě. My jsme všichni měli skoro žádný peníze, nebyly možnosti ty peníze vydělat, nebylo je za co utratit, kromě potravin a tak dále. Nedalo se cestovat, podnikat, nic, prostě žádný projekty neexistovaly. Že vůbec třeba v divadle nebyli žádný manažeři a takovéhle věci, jo, to prostě to byl úplně jiný svět. A děti, jestli jsou děti dvě nebo tři, čtyři, a oni si tam tak volně běhali, oni se dokonce sami uživili, oni to měli jednodušší než v nějakých uzavřených malých rodinách, jo, kde jsou dva, tři, čtyři lidi. Oni se tam prostě jako měli nádherné dětství, psi tam běhali. Takže jako mít dítě v této situaci, to nebyl tam jako ne, to nebyl problém, jo. To dneska vidím, že je velký problém, jo. Protože, no, to víte všichni, že jo. Včetně toho, že když mají dluhy na, za pojištění, tak aby měl strachný dítě, že jo. Tak to se nedá vůbec rovnat. Ty děti tam byly takový organický. Taky tam ty holky měly hodně dětí, jo. 3, 4, 5 běžně. Ty, co tam v tom undergroundu žili. Podívejte se na některé ty fotky, ty jsou krásný, dokonce by se dalo říct, jo. Myslím, že možná to byla otázka strachu. Z budoucnosti.
třeba před vězením, jestli rodiči jde do vězení. Ne, oni ku podivu neměli strach. Ani ty naše rodiče neměli strach, jako že nevychovají děti. Můj otec podepsal chartu v lednu 1977, mě bylo 15, já jsem byla v 9. třídě, jako jo, no, který rodič by to udělal. Udělali to teda, jako z těch 141 původních artistů, měl asi 15 dětí, jako v této situaci. Vůbec se nezachvěli ani, jako jo, vůbec jim to ne, vůbec jim nezajímalo, že dítě jde na střední školu. Že normálně lidi vstupovali do strany, třásli, aby se dítě dostalo. Tyhle podepsali chartu a ani si toho nevšimli, ty koincidence časové, že mají děti v tomhle věku. Neměli strach. Měli takový pocit, že se o ně postarají ty ostatní, jako je to v komunách. Jo. Aspoň teda to je moje zkušenost, možná je to někde jinak, nebo nějaká rodina. Takhle, úplně jinak to bylo, když někdo třeba z nějakého malého města podepsal chartu, tak ten se teda měl co bát, jo, protože oni ho tam ukousali a uštípali. Ale my jsme byli opravdu součást většího geta, většího společenství. My jsme prostě ten strach neměli. Vůbec jsme neměli strach mít děti. Měli jsme všechny takhle ještě před revolucí nebo na hranici. Ano. Má někdo jinou otázku? Tak já bych měl takovou otázku, než se zamyslí publikum nad dalšími. A jak může se člověk prostě z toho světa undergroundu, světa divadla a poezí se dostat na jedno to astrologii? Tak to je velmi jednoduchá odpověď. Jo. Přes všechno, co tady říkám, a vypadá to, že to byla procházka růžovým sadem, tak já jsem se svůj osud nemohla pochopit. Já jsem ho prostě, mě se žilo v podstatě jakoby těžko a nebyla jsem schopná prostě tu svoji cestu najít. Nebyla jsem schopná se přizpůsobit té společnosti a v obou těch, na obou těch březích vlastně jsem se cítila, že tomu nerozumím, proč tady jsem. A proto jsem se začala zajímat o všechny způsoby, kterým se ten osud nějakým způsobem jakoby z toho nějakého odstupu a nadhledu vysvětluje a uchopuje. A začala jsem se zajímat o astrologii a v podstatě jsem si ji nastudovala sama, protože s básníkem Krchovským jsme měli studovat, aby jsme přežili. My jsme sice měli teda děti, ale vůbec jsme neměli žádný peníze, protože básník Krchovský v životě nehrá rukou ani trošku, ale tak nikdy nic nevydělal. A takže jsem se to celý musela naučit sama, tu astrologii, a dělala jsem to opravdu hlavně proto, abych pochopila svůj vlastní osud. A pak jsem k tomu přibrala ty další a další disciplíny, kterými člověk jakoby se dostává nad ten osud. A proto teda astrologii. Není to tak neorganický. Takže nějaký vyhledávání smyslu. Hledání smyslu života bylo jako v podstatě naše posedlost, asi zřejmě. Všem. Nás všech, no. Vše. Ano. Jsou otázky? Další? Nejsou otázky? Tak já zkusím ještě, když už máme tu šanci vás tady mít, jako vydatnout ještě na vás otázku. Ale ano, to bych se zeptal tak. Vy jste prostě vyrostla v takové rodině disidentské. A vy jste se založili rodinu s nějakým důležitým členem té druhé generace undergroundu. Jak to je s vašimi dcerama? Taky pokračují v té tradici? No tak... Jak se to objevuje? Tak dcery samozřejmě jako mají takovej muzickou energii a ambice, tak jedna vystudovala herectví, druhá studuje scénografii. A samozřejmě mají prostě, jsou takový komplikovaný, mají různý komplikovaný zákonitosti v osudu, ale jsou už ta další generace, takže se to všechno váže jakoby spíš k vám, a co tady jste studenti. Já některým těm jejím problémům už nerozumím, ale samozřejmě tam cítím, že tam jsou poznamenaný těma osudama ty naší generace, ale i generace našich rodičů. A Jura Krchovský teda je z rodiny úplně jiný, než jsem já. Jeho táta byl plukovník, materialista, komunista, desítkář. A maminka byla mzdová účetní, bydleli v paneláku. To byl prostě svět, který byl úplně opačný než ten můj. Mně to přišlo neuvěřitelně exotický, z toho se já jsem pocházela, takže jemu zase připadalo teda exotický to, co jsem měla. Já mu říkala, že první normální lidi poznala, že když byl v 18 v Blázinci, že do té doby si myslel, že ten svět je plný debilů.
A ty naše dcery mají tyhle ty dvě komplikované energie v sobě, tak jsou hodně komplikované, to je jasný. Nemají to úplně jednoduchý, potýkají se s různými psychickými problémy a tak dále. My se snažíme, co je v našich silách, ale tak jako samozřejmě nesou si svůj osud. To teda od těchto těch dvou generačních, o tomhle tom generačním problému vlastně té vaší generace nebo jiných dcer a toho, co jsme my zažili v těch 80. letech, je právě ta hra, kterou jsem teď dopsala, která se jmenuje Koťátka a která tady bude mít scénické čtení v červnu a pak se snad možná bude někde i hrát. Protože tam ten můj důvod, proč jsem to psala, bylo právě nějakým způsobem se srovnat zase s tím dramatem těch svých, tý generace, tý další generace, takže generace svých dětí, protože cítím, že je to velmi poznamenalo to, z jakých jsou zvláštních poměrů nebo zvláštních, dejme tomu, takových vyhrocených poměrů. A nevím, jak se to poskládá, teda v tom textu uvidíme. Museli by asi říct oni, jak to na ně působí. Ale to bych se... Je zajímavá věc jedna, jo? Jak si nesou některé věci. Já jsem říkala třeba, že dneska my už si neumíme představit, nebo takhle lidi, kteří jsou teďkonc mladí, že si neumí představit ten strašný stres z té emigrace. My jsme teda měli v rodině vlastně 5 generací přede mnou, mělo problémy s emigrace, reemigrace a tak dále. A já jsem teda 6. a neemigrovala jsem, jak jsem tady o tom mluvila a mám z toho stres. A ty moje děti, když se o tom začne mluvit, ač jsou vlastně narození před revolucí a po revoluci, my jsme sice neměli peníze, ale tak ty prarodiče tak je někam vzali. Rozhodně nemusí mít pocit, že jsou vězňové hranice, jako jsme to měli my. To byla dokonce instituce, jakoby undergroundová vězňové hranice, tam jsme patřili. A oni začnou bušit srdce a úplně se začnou potit, když se začne mluvit o tom emigračním syndromu, jo. A nebo já jsem se bála policistů, protože jsem v každou chvíli neměla prostě razítko ve občance, protože mě nikde nezaměstnali, byly neustálé pouliční kontroly, teď už to právě taky zase znova furt začíná, policajti otravil, to bylo za socialismu furt běžně, takže neměla jsem práci, neměla jsem razítko ve občance, pořád mě kontrolovali, jak to, že nemáte razítko ve občance, hned prostě nějaký problémy, jo, výslechy, já nevím co všechno. Moje dcera se narodila v roce 90, když vidí policejní auto, který u ní přibrzdí, tak se jí prostě podlomí nohy a udělá se jí špatně. Ona je prostě už narozená tady a s policajtama neměla nikdy žádný problém. Prostě ho nese ten můj, prostě se kácí v kolenou, když má strach, že bude nějaký konflikt s tou mocí, s touhletou uniformovanou mocí. Takže to máme tady ale jako všichni v podstatě. Jo. Všichni jsme nějakým způsobem navázaní na to, co nás jen předcházelo, co nás konstituovalo, i když na to nemáme tu časovou vazbu. Takže proto jsem teda psala tu hru. A když se na to ptáte, tak oni určitě v tom jako jedou, ale jako museli by to říct oni, co to s nima dělá. Já jsem jenom chtěla uvést tyhle dva příklady, když mě to někdy úplně šokuje, jak si nesou moje věci. A tak kdybych pokračoval tu myšlenku, vy jste říkala, že jak jste byli mladí, dcera ta partička, tak měli strašný zájem o vaši produkce, ty přední disidenty, kteří byli předními autory typu Havel a spol, bych řekl. A v této chvíli už jste rodiče nějaký mladé generace. A mě zajímá, jestli z vaší partičky prostě se vykloubili přední autoři, umělci, novináře, tak muzikanti. Ono jim je tak těch, já nevím co, 15 až 30, jo. Myslíte, že prostě z té partičky vaši kolegové taky budou se zajímat určitě, o osudu vašich dětí? Určitě. Určitě tam jsou jakoby potenciálně ty tvořivé osobnosti. Teď zrovna mě jako nenapadá nikdo, kdo by, jehož jméno by bylo takhle všeobecně známý, ale vím, že třeba Topolova a Viktora Karlíka dcera teďko udělali divadelní představení úspěšný v činoherním klubu. Ty moje dcery k tomu jednoznačně inklinujou, ty pořád malujou, píšou a hrajou a nevím, co všechno dělají. A vůbec i ty děti těch ostatních z té partičky mají tuhle tu afinitu vlastně. Ale svět je jiný, jako jo. Ano, svět je jiný. Oni mají už úplně jiný, jako... Je to prostě to probíhá všechno jinak, pořád prostě se tam běhají ty slova projekty a peníze a to my jsme vůbec jako neměli, že jo. My jsme měli projekt, ale jsme ho okamžitě realizovali, protože prostě nebyl důvod to jako nějakým způsobem
na něco čekat nebo někde něco schánět. My jsme věděli, že ten projekt je dopředu zakázaný, peníze nebylo potřeba, bylo potřeba jenom to úsilí a okamžitě jsme do toho šli, že my to mají úplně jinak. Ale si sledujete vzájemně své děti a snaky? Tak trochu se sledujeme, ale já myslím, že to, jak sledoval třeba jako tam ta samizdatová elita, prostě Havel, prostě Stankovič, Lopatka, tyhle ty nás, tak to se ne... Bondy, že jo? Bondy, který sám psal, napsal dějiny filozofie, prostě napsal x románů, poezii, tak on čet všechno prostě, jo? To prostě je úžasný, úplně neuvěřitelný, to by dneska nikdo nedělal. Jako třeba Jurovi furt posílají Hák Čerchovskýmu mladý básníci, to on to nečte, on to úplně nenávidí, říká, jako to nemám internet, já bych to musel číst. Tak to ne, jako takový fréři nejsme, byli lepší prostě, jako když jsme, to se nedá nic dělat, jako. Je ještě nějaká otázka? Ano? Dobrý den. Nahrázen. Trošku v reakci tady na události, ale k tématu. Jestli kdy vy jste se teda scházeli společně, teď jste říkali, že jste přišli do těch hospod, tak když, jestli tam právě docházelo k různým interakcím, ne z hlediska státních úředníků, protože to je nemocné, ale z hlediska těch kolemjdoucích normálních občanů, kteří se mohli zatoulat do hospody, nebo vás potkali a přece jenom po požití nějakého toho alkoholu člověk ztrácí zábrany. A třeba když by nastala obdobná situace, tak jak na to reagoval ten občan, který mohl sympatizovat, ale nebyl radikální, a nebo naopak nesympatizoval, bylo mu to jedno. A jestli nějaké takovéhle zkušenosti máte? Já bych ještě chtěla říct jednu věc důležitou, jo? Že my jsme se scházeli s celým hospodám, ale jak jsem řekla, hospod nebylo tolik. Jo? My jsme se primárně scházeli v bytech, a to ve velkých bytech tady prostě v centru Prahy. Bylo několik bytů, už je to dneska fenomén známý, kde prostě se ty lidi scházeli, kde bylo průběžně na návštěvě aspoň 10 lidí. To si vůbec dneska neumíme představit. Jo? Já jsem v takovém bytě teda žila, prostě tam se netrhly dveře. Tam prostě v kuchyni pořád sedělo aspoň takových 5-6, ale večer 10 lidí. Takže se pak vycházelo i do hospod, tam se jako začínalo, startovalo, nebo tam byly nějaký ty, ale jako pak se to všechno jakoby odehrávalo to gro v bytech, jo. Ale ty konflikty v těch hospodách, takhle. Já si myslím, že ty konflikty nebyly tak vyhraněný, jako jsou třeba teď, když se sejdou lidi různých, jako třeba tady jsme to věděli, různých názorů, protože bylo vlastně nebezpečné mít někde na veřejnosti konflikty. Jo. Takže většina těch opravdových konfliktů bylo buď, že byli lidi úplně ožralí, ale druhá věc je, že tam byl nějaký provokatér estébácký. A o tom já jsem nemluvila vůbec, protože estébáctví a donašečství byl jeden z opravdu jakoby těžkých energií celý této situace. Byli ty estébáci mezi těma lidma, kteří tam jako figurovali jako ty prostě nejzanícenější bojovníci za svobodu, za pravdu. Přitom to byly normální donašecký svině, který brali prostě plat, velmi dobrý plat za to, že práskali, bydleli tam v těch bytech, proženili se tam třeba, jo, opravdu nejhnusnějšíma způsobama se tam ubydlovali tady v té společnosti a škodili a práskali. Já teda doteďka s tímhle tím principem nejsem moc jako k tomu moc tolerantní, a můj otec ještě než umíral, tak měl prostě pořád s touhle věcí problém, to znamená s estébákama a donašečema, který byli prostě uvnitř, který se dostali do rodin. Jenom v naší rodině bylo, v nejbližším okolí bylo 6 lidí, kteří prostě práskali, donášeli za peníze, škodili, člověk něco řekl, hned to vědělo STB. To je fenomén, který jsem nezdůraznila, přestože teda je kromě té emigrace je jeden z nejzávažnějších a nejtěžších. Vždycky, když se zjistilo, že tam byl někdo prostě estébák, tak to úplně šla energie dolů prostě a všichni jsme z toho byli úplně zdrcení a tak. Takže v těch hospodách podle mě ty konflikty byly jakoby takhle vybuzený často tímhle způsobem a neopak úplným opilstvím, tak samozřejmě se tam konfrontovali, ale ty lidi, kteří tam chodili, tak jediné, co na nich bylo jakoby vidět, že měli dlouhý vlasy.
To mohlo někoho iritovat a to taky iritovalo. Některé hospody byly pro ně zavřený, nebo některé prostě takové dělní skupiny to taky iritovalo, protože byly proti tomu jakoby vybuzený, jo? Že když je vlasáč, tak nepracuje a je tu škůdce prostě jako žere nás, našeho společního a tak. Ale jinak ty konflikty nebyly tak hrozný, nebyly třeba takhle vyhrocený, jako tady měl tenhle ten pán. Nebyly, ta společnost byla jako taková. Zaprvé byla taková semknutější a v té hospodě i lidi, kteří byli vyloženě režimní, tak v té hospodě byli měkčí. Taky si třeba i rádi zanadávali, anebo tak, jo. Podle mě ne. Neříkám, že nebyly nějaký situace jednotlivý, které byly dramatický, jo. Ale dneska je ta společnost mnohem rozdělenější a mnohem právě i v takových situacích, kdy člověk prostě je v hospodě a chlastá, nebo se jde někam bavit, nebo tak je ta společnost jakoby mnohem jakoby dramatičtěji rozpolcená, jo. Tehdy to tak nebylo. A když už byla rozpolcená, tak byla rozpolcená oficiálně. Ale na té neoficiální části se to tak jako trošku víc sprývalo a tak dále. Dokonce i lidi, kteří jsou druzy a tak se trošku božili a pak říkali, já si myslím to, co ty, jo, ale akorát to nemůžu říkat nahlas, chápej, já mám děti na střední. No. Takže to nebylo tak hrozný. Ale pamatuju si některé konflikty a tam zatím byli estébáci. Ještě nějaká otázka? Nebo Vítku, bylo to jinak nějak? Ne, myslím, že jako v tomhle tom, že pak ty naše setkání byly víceméně, když šlo nějaký, řekněme, v těch nějakých 19-20 letech, když jsme začali publikovat, tak to tam jako nastalo takové jako bezkonfliktní etapa, nebo něco, no, jako nebylo prostě nějak jako řezat. Taky nezapomeňte, že my jsme měli vysokou konspiraci. To bylo kooperační jako jednání. Takže když šlo v podstatě opravdu o něco, co by mohlo někdo zkazit zvenku, takže prostě samizdaty, koncerty, výstavy, věci, které měly byly určitý projekt, jak bych použila dnešní výraz, tak tam byla vysoká konspirace. To se prostě v hospodě neřešilo a už vůbec ne nahlas, jo. Ale v okamžiku, když se teda jenom plastalo a tak, tak ještě vám musím říct, že my jsme jako třeba míň nadávali na režim, než třeba takhle běžně lidi v hospodě. My jsme v tom neměli zapotřebí, jo. My jsme to vždycky do něčeho vtělili, do nějakého výrazu, nějaký básně nebo něčeho. A tak jsme neměli zapotřebí, a ty komu to jsou kreteni, to jsme nepotřebovali, jo. Takže jsme vlastně, tam se vzbuzoval pozornost jenom tím, že třeba opravdu někdo měl delší vlasy, nebo že byl takový jako trošku jiný, nebo že něco si sebou nesl a některý lidi to znervozňovalo, proč je takový nafoukaný, nebo já nevím, něco takového by to mohlo být. Jo. Ale to nebylo fakt tak výrazný, podle mě je to dneska mnohem horší. Mm-hmm. Ještě nějaká otázka? No? Já bych se zeptala, jestli si myslíte, že se vám nějak změnila jako tvorba, potom jste založili rodinu, jako jak váše, tak... To procentně, protože ty děti, to je tvorba, že jo, to je tvořivost. Takže když jsem měla děti, tak jsem tvořila ty děti. Ale pak jsem se k tomu zase vrátila. Ale určitě, to je prostě jednoznačný. To je jakoby ta velká energie, to vzepětí, který člověk dává do nějakého díla, do nějakého plodu, dá do toho plodu, že jo. I když, myslím si, že i oba, nejenom já jako ženská, ale že i ten Jura byl takový domácký a nepsal v té době. Ale ono se to krylo s tím, že mu to, že začalo vycházet, ty jeho věci, co napsal předtím, on měl napsaných 11 sbírek básní v tom roce 90, když byla revoluce, takže on se ukájil tím úspěchem a netvořili jsme vůbec ani náhodou, ale ani jsme nevydělávali, no prostě vůbec něco jsme ani dělali vlastně. Ano, ještě nějaká otázka? Ano. Já bych se možná zeptal, jaké bylo vlastně vaše první setkání s tatínkem po té emigraci? Tak to je ta otázka. Já jsem se s ním nesešla až po emigraci, ale sešla jsem se s ním v Maďarsku, když on dostal po 5 letech pas rakouský a přijel do Maďarska, tak to bylo těžké, protože já jsem se tam, jela jsem vlakem v noci se svojí sestrou do toho Maďarska a opravdu jsem se celou noc bála, protože já jsem ho pohřbila.
Já jsem i během vlastně těch prvních let s ním ani nebyla schopná mluvit do telefonu, protože to pro mě vlastně bylo jako, bylo to asi nějaký trauma. A když jsem tam pak ale přijela, dotkla jsem se ho, viděla jsem, že jako živej z masa a kostí, tak se mi hrozně ulevilo. Bylo to opravdu těžké, jako když někdo stane z hrobu. No. A potom, když přijel sem při revoluci, tak to byl taky zajímavý okamžik. On stál na hranicích 3 dny, hranice se začaly otevírat asi týden po 17. listopadu, přijel Hudka a Kryl a už byl velký meeting na Letní víkendovej, který pak přenášela televize a tak dále, mluvil tam Havel a všichni, ale můj otec prostě toho nepustili. Oni prostě měli z něj velký strach, protože byl lidovej, oni ho měli lidi rádi, jakoby takový ty obyčejní lidi, jo. A pustili ho až v pondělí, v den generální stávky, 27. listopadu. A on jel přes Bratislavu, kde na něj čekalo celý náměstí a asi 200 000 lidí. Takže pustili ho až v pondělí večer, až když bylo po té generální stávce, byl to asi jeden z posledních, koho takhle pustili. On teda stál 3 dny na hranicích a čekal, až ho pustěj. Takže v té Bratislavě už měl veliký prostě jako ovace a přijetí, že se tam strašně lopil. A čekali se na něj, na zábradlí se na něj čekalo prostě asi tak od 10 hodin, kdy se jakoby proslechlo, že konečně ho pustili přes hranice, my jsme tam byli. A čekalo se na tom zábradlí, na narvaný zábradlí a vůbec tam ani ty lidi nevešli. A čekali jsme na něj asi až do 14:30. A on potom, když přijel, teda prostě tak ho tam lidi vynesli na to jeviště, tak my jsme ho ani jako neviděli, ani jsme se s ním nepozdravili a on taky teda zapomněl, že tady má x dětí a on byl prostě úplně unešený, až teprve mnoho hodin potom jsme se s ním teda uvítali a šel k nám spát a viděl poprvé třeba moji dceru a byl tady poprvé vlastně, když on odjel, tak mi umřel otec a než přijel, tak mi umřela maminka, takže on se vrátil do úplně jiných poměrů a potom byl jak vyměněný po té revoluci nějakou dobu, několik měsíců. Pak se zase vrátil do svého takového megalomanské polohy. Je to zajímavé, když se vám někdo takhle vrátí a když máte pocit, že ho nikdy neuvidíte. Děkuji. Jsou ještě nějaké otázky? Jestli otázky nejsou, tak myslím, že uzavřeme to setkání a navrhuji, abychom vřele poděkovali.